Jazzy. Z dojmu 2017. Studio Giovanni. Toto je jiný styl. Toto je pravdivý příběh. Rozhodovat o osudu lidí. Člověk člověka soudí. Jakým pravem, jakým zákudem. Osud máš jen jeden. Je tvůj a nejejich. Žijem jen jednou, tak proč si dědit. Jsi sám sebou, jak tě pán Bůh stvořil. Jsi generál svýho života. Tvoje politika, tvoje rozhodnutí. Tak proč musíme poslouchat, co chcou oni. Jeden něco řekne a zbytek se řídí podle toho. Tak co vlastně je, máma, tata, Bůh, ne. Pro mě je hovno, jenom chcou zlatý roudo. Mají všechno, zbytek nemá nic. Denní práce nejsou nové a životní minimum klesá. Padají jako zaslá hvězda, proto státe, ptáme se, proč to tak je. Že vodi mají všechno a my trpíme. S hladem usídáme, kapse prázdne, kde jsou nové, kde to vás neblázní. Drž piču, radši zmizni. Neslobíte boji mysli, kecáte hovna nesmysly. Z toho máte zisky, na oběd řízky. Odemně bomby na vaše písky, máte to jistý. Hej, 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 hej. Versus mafie, od nás kritika. Co kapo to za strana. Jenom oni, jenom oni. Ha, teď příští rok a i v loni. Stále hladový jak hyedy. Tušný konta, drahý auta, v obleky pod armády. Neznají hlad, neznají bídu. Neznají smrad, neznají špínu. Veřejný čorky promluvaj klidu. Obkazují zákony v klidu a v míru. Ruce v kapsa, skurví síru. Přál bych zažít vám aspoň týden, co mám já. Na zadek vak, v hubě prach z životních ran. Co rána to boj, moc dobře to znám. Mám svou cestu a tou se vydám. Hej, hej.